Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Let's play a game. Look at where we are. Won't you look with me and tell me what you see driving in the car? Ty kundo vyjebaná. Nevím. My jsme ho ztratili, asi to je. Jak můžeš? Stoj! Tak ty si kunda. Dopředu! Bug navigátor. Jdem. Na Stancek chlapí nemáme nastupíš? pivo. Počkaj, zkusím. Vyzvihni mě. Ne. Ale musíme ti postavit na Tam je ďalší a pozor. To je mína, no. Ty pičo, ty jsi to hodil na tu mínu skoro. No však to chcem, ale ona nejde do toho. Je! Já jsem tu a... Pod na kraj. Jsem to jdu ještě vysrat. Čapka piči. Jo, Ono máme ale teď, Google. teď potřebujeme ten háček, no asi. Dobré. Teď je to drží na tom. Počkej, stůj. Ne, Jo, už, hlavně ho už držte, netaj držte to, ho. netaj to, vole. Letněte to, Neťahám. letněte to a neste to. Odopni to. No a spadne. Ty bagr, pojď sem, Ze než se střechy, vyhodím na střechu. Ze střechy, no. Čekaj. Ty pičo. Normálně bunny hop. Normálně surf, CSGO. A VPčko. Jako ujebal. Ty počkej. Já už tu stavím. Tu Zdar, tak jsem tady. Pojď. Outlaw Eagle! Nie! O! Já jsem šel chytat bagra, já jsem mrtvý. Pojďte nás někdo zebrat. Nie, stojky, chyť ma! Stojky, prosím! Chyť ma! Skurvený vypad mě vypl. No tak si zakuzím. Jedem? No had. Vašny tady. Ne! Jo, ze spodu to vypadá dobře. Chyť to. No. Pojď, Na koho máváš? No, jak stočím. pojď. Co tam dělá kokot? Rovně jenom. Jak za hajzlu mě tahá. Aha. Dočistit septik. Už se chlube, dívej. Ze sraček to fakt vypadá jak Jimka. Chlapi, tak jsem to tam prošťouchnul. Jsem tady. Ještě tahej. Tady to se mnou léce, píčo. Dobré, tak se pustím to. To se potápí zás, ty hovna. Tahej. Vytahám. Pomoc! Zdar! Já vám zachraňuju tady hák, vole. Hej! Čatě! Dár. Jsi vystoupil. Do řídí. Pust mě. Ok, to ne, vole. No, tu sa ukáže, kto je pravý kamionák. No. Držím. Co to je? Je. Se. Je! No najlepšie sa zaháknuť ostrom a ťahať potom. Ne, asi ještě dřív. Je to staklo. Už ne, Hej. dobré. Nie. To je kokot. Ale to je hlboké, chlapi. Tak co melete, piči, že to můžu přijet. Doprava, hore. Na druhou stranu. Ukáž, já to jdu ohlédnout. Jestli nejste amatéři. Ty píčo! Haló? On zatopí. Pičo.
Jenom v zrcátku viděl, jak letí bojka, vole. Stojkin, ty pičo, nějaký balon letí. Já tam nevylezu, chlapci. Aha, tu budu někde, no. Tu budeš, tady, no. tady, tam jsou. Kde je? Tady jsou. Tu jsou. Ale. A skočím. Nastav, šup. Já doleju olej, jestli máme. Nemáme. Tady je pivo, tady je pivo, tady je pivo, tady je pivo, tady je pivo. Dík. Tu je další. Trošku běž, ale. Typy. Láďo! Těch píči. Ne, já vypadnu. Dešek vypadl. Cigu na to. Pojď. Pojď, to normálně, pojď. Puzdu. Ty jsi kokot! Kamo, ale tu piče, jak to tam dáváte? Teď neboj. No, nie! Kam jede? On nám ujel. Já Pojďte. letím. Umru. Pozbíráš mě? Kazetka mi spadla. A kurva. Chlapi! Leď! Skapal som. Kurva, ale idem až dole do mora. Idem do mora. Yes! Počkaj, nie, kotúlam sa. Kurva, som s tým tady. Leď! Som v piči. Jak se kotů? Maj ma zlomilo dole. Leď! Ide za mnou! Čo, Kevin? Pičo, ale... Kokot. Pičo, los? Pičo! Mapu, tak už jsme kousek od deskyně. Hezky no. Kladivo v piči. Jo? To je kladivo, stane to. Ne, já jsem ve vodě. mám plné. Ideme k hajzlu, ty Jak kokot. za hovno z dzurky. Pičo. Zdar! Ner! Jebo. Zdar! Šac. Co? Co ti je? Nie! Dvojku, vole. Aj, jde to. 3. Stačí, 3, 4, stačí. Ty ses netrefil. Ty kokot. Dawaj, kotli! Jedna. Kotli! No to Nedočiahne na ten strom, čo? To nedošáhne. Vyhoď ma hore, stojky. Mám to! Jak nic. Tady nemám kolečka. To teď. Budeme mu musieť prepnúť, počkaj. Ale kde? A to teď. No a když si přepneš, tak já se zadek musíte nějak napnout. No dobré. Drž mě! Já tě držím. No nic chlapi, ja to jebem. Dávam výpoveď. Čerus. Taky vidím mimo auto, ale. Počkej. Ty sa toho? Tak ty si kokot! To jsem myslel, že projedu. Chlapi, tak som vnuka. Sar, a máš jelene na strope. Či na dome, či na kokote. Či čo to je? Tak si zapálím. Stučko má. Ty kuno. Tě držím. No.
Mně přijde, že jsem No. ve vzduchu. No, Dobre, kokot. Veď ja som starý mekoč do piči. Ne, my idem íť. A, Kevin, dívej. Si otvorilo. Kevin, dívej. No? Dívej. No? Já to zdechl. ty pičo. Kaj zalas. Dár. Tady jsem dole. Ne! Na tu čochu. A jo? Jak si tam lapí. Dobré. Já nic nevidím, tu stoprde, uhni. Čo? O! Kokot. Nic nevidím. No, jak nic? Počkaj, to teď bude ale... Joj. O! Joj. Doktor. No, jak nic? Počkaj, to teď bude ale... O! Čum jak nic, vole. Nic nevidím. No, jak nic? Dobre, mám to. Pičo. Pojď. Co se to děje? Kevin, ty jsi kokot. Jak jsem vyletěl! Já žiju, já jsem venku z mapy. Já skáču na místě, podívejte se doprava. Vidím ťa! Vidím ťa! Postav sa sem takto. A kúkaj sa takto do zeme. A napravo v hornom rohu ho máš. Papjoj. Poď! Do piči. Zahákni aspoň co nejdál. Ešte raz, nie, ja to chcem do tých stromov. Do tých napravo, napravo, napravo. Pičo!开文不慎跌落桥下，被遗弃在丛林中，只好学会生存。他忘了母语匈牙利语，转而学习动物的语言，动物们也接纳了他。一只雌性黑猩猩兽养了他，抚养他长大，并教他各种动物的生存之道。从此，开完尔咱就一直住在这片森林里。 Počkaj. Čakaj, čakaj. Potřeba něco v garáži? Ne, asi. Tam je Počkaj, skrep nebo- berem skrep až... Je. Chlapi, Píčo. chlapi, já nevěřím. My to dohráli. Ty kokot. Let's go. Hej, z toho zas bude downí, vole, video. Ty pič. Downy na tripu, vole.